Chyba musi plętnąć dolej na strzelę. Roger. Na Aćku. Roger that. To Aćko. Affirmative. No, no dzikał tam to. Flashbang! Area clear. All clear. Diffusing. That is pristine! Roger that. Area clear. All clear. Grenade out. Deploying flashbang. Counter-terrorists win. Roger. Area clear. Move! Area clear. The stay right here is where we end this. Need support now. Thank you. All clear. Grenade out. Deploying flashbang. Laying down smoke. Fire in the hole. Flashbang. Flashbang. Roger that.
Throwing smoke. No, sir. Grenade out. Flashbang. Laying down smoke. I'm defusing the bomb. Roger. Let's go, let's go! Counter-terrorists win. Let's go. Shot time. Let us stay together. Stick together. They are not here. Good shit. I must say. They are not here. Go, go, go! We must move. Easy. Ty vole, kušeně bráško. Yes. Come on, let's go. Of course not. I'm throwing a grenade. Nico is out. Dva mit. Jak nás mohl proběhnout dozadu? Hej, Starrele. Ty jsi hluchý, toto já nemůžu. Hej, nemáš smurfa nějakého golda, že bys si chtěl hrát? Který jsi si chtěl? Nemám ještě toho rank, ale udělal jsem se nový účet, říkám. Máš to by si? Jsme čtyři. No, až budu mít level 3, to bude za dlouho. Aha jo. Já půjdu kluci. No a co jsi za rank?
Legendary Eagle. A máš smurfa nějakého golda? Ne. Tak nechci, ale. Víš, protože jsme gold 4, gold 1, gold 2 a MGčko a potřebujeme ještě jedno, protože nám to nejde spustit. Takže jsem přišel, že tady jsem nikdo nešel. A Nekro, kurva, máš Legendary Eagle a nemáš smurfa, nebo aspoň si psal, že nemáš. Mám smurfa, šerepa. Já potřebuji nějakýho typka, který má golda 1 až golda 4, nebo MG 1 třeba. Ale mi to taky vzalo rank, tak se můžu dát na zpátek. Musíš vyhrát jednu kompetitivku. Cože? Musíš vyhrát jeden kompetitivní zápas. A když nemůžu si spustit zápasy, protože nemám rank. To je taková patová situace. Tak asi nemáš level prvej, třeba. A level získám jak teda? Já jsem totiž dlouho nehrál. Jo, komunitivně tak. Takže i tady ho můžu získat? Ne. Oficiální servery. Flashback. Je tma. Enjoy. Throwing a flashback. I'm throwing a flashback. Takže si vyhledám přes filtry, tak díky jiný. Affirmative. Flashback. Affirmative. Throwing a flashback. I'm throwing smoke. Throwing fire. Grenade. Smoke. Smoke. Grenade. I'm throwing a grenade. Chcete? Za tebou mrdat. Boha. Dík. Zaběhu, bráško. Oh, jo, jo. OK. Flashback.